Zinedine Zidane, nebál bych se říct nejlepší záložník na světě. Hráč, který si zahrál za Real Madrid, Juventus a spoustu dalších týmů odehrál spoustu zápasů a byl jeden z těch nejlepších. Dnes si o Zinedinovi něco povíme. Narodil se v Marseille ve Francii roku 1972. Kariéru začal v juniorském týmu AS Cannes. Jeho první sezóna za A tým 1988 až 1989, kde si zahrál pouze dva zápasy. Sezóna na to 1990-91, kde za 31 zápasů si připsal pouhý jeden gól. Sezóna na to 91-92 připsal za 38 zápasů 5 gólů. Roku 1992 přistoupil do francouzského týmu Bordeaux za 7 milionů eur. Sezóna 92-93, kdy si za 39 zápasů připsal 11 gólů. Tento rok se dostal do výběru U21 ček francouzské reprezentace. Sezóna 93-94 připsala za 43 zápasů, 8 gólů a 5 asistencí. Sezóna na to 94-95, kde si za 46 zápasů připsal 8 gólů a 6 asistencí. Sezóna 95-96, kde si Zidan za 51 zápasů připsal 12 gólů a 10 asistencí. S Francí se dostali na Euro 1996, kde je ve skupině potkali týmy jako Rumunsko, Bulharsko a Španělsko. Žádný z těchto zápasů neprohráli. Dvě výhry a jedna remíza je podržela dále v turnaji. Ve čtvrtfinále potkali tým Nizozemska, nad kterým nakonec vyhráli po penaltách 5-4. Semifinále nakonec prohráli proti reprezentaci Česka, která je nakonec porazila výsledkem 6-5 po penaltách. Rok 1996 po turnaji na Euru si jeho všiml velký italský tým Staré dámy a kluci z Turína se za ní nebáli zaplatit 3,5 milionu eur. Sezóna 96-97, kde si Sedan za 44 zápasů připsal 7 gólů a 11 asistencí. Tuhle sezónu přišel první start v lize mistrů Zidana, kde je čekali týmy jako United, Fenerbahce a nebo třeba Rapid Vídeň. A ve skupině se jim dařilo. Po každé všechny zápasy až na jeden vyhráli a v tom jednom zápase nakonec remizovali proti Rapidu Vídeň. Ve čtvrtfinále Rosenberg porazili. V semifinále je čekal soupeř z Nizozemska, tím byl Ajax, který taktéž zvládli. A čekalo je velé důležité finále s německým Borussia Dortmund což je opravdu těžký soupeř a projevilo se to i v zápase, kde nakonec Juventus prohrál výsledkem 3-1. Dříve před ligou mistrů přišel super pohár, kde proti Paris Saint-Germain nakonec vyhráli. Sezóna 97-98, kde si Zidane připsal za 48 zápasů 11 gólů a 14 asistencí. V roce 1997 se Zidane umístil na třetím místě anketě o zlatý míč. V lize mistrů se dostali daleko. A to až do samotného finále. Ale první se vrhneme na skupinu, kde je znova potkal tým Manchester United. A ze skupiny se dostali. Ve čtvrtfinále je ale čekal soupeř z Ukrajiny. A to je tím byl Dynamo Kiev, kde Nebyl to až tak těžký, těžký, soupeř a Juventus šel dál. Semifinále proti Monaku taktéž zvládli a čekalo je vele důležité finále s opravdu silným soupeřem Realem Madrid, kde se tady Zidan setkává s takhle velkým klubem, do kterého ještě neví, že v budoucnu přestoupí. A královský klub s těma královskýma hráčema nakonec vyhrál výsledkem 1-0 a bohužel takhle velká šance na to vyhrát tak byla zmařena. World Cup 1998. Skupina nebyla složitá. Soupeři jako Jižní Afrika. Saudská Arábie a nebo třeba Dánsko nebylo pro Francii velkým moříškem. V osmi finále se potkali s Paraguayí, kde po prodloužení nakonec vyhráli výsledkem 1-0. Ve čtvrtfinále s Itálií nakonec po penaltách vyhráli výsledkem 3-4 a poslední finálový zápas je čekal z Brazílií. Nejprve se zdálo, že to bude těžký soupeř, ale jak už začal zápas, opravdu neskutečně je přejeli. Výsledkem 3-0, kde Zinedine Zidan si připsal dva góly a dopomohl svému týmu k výhře mistrů světa, což byla jedna z těch největších trofejí a první velká trofej z Francií. 1998-99. Za 40 zápasů si Zinedine Zidane připsal dva góly a sedm asistencí. V roku 1998 nakonec Zidane vyhrál i zlatý míč. Skupinu v lize mistrů zvládnuli. Ve čtvrtfinále je ale čekal tým Olympiakosu, který nakonec porazili, ale bohužel v semifinále proti týmu jako United, které většinou často porážili, tak teďka nakonec neporazili. Sezóna 99 až 2000. 41 zápasů, 5 gólů a 3 asistence. Euro 2000. Skupina s Českem, Nizozemskem a Dánskem. Nakonec se Francii, která byla dost kvalitní, Udařilo se ze skupiny dostat. Ve čtvrtfinále se Španělskem vyhráli výsledkem 2-1. V semifinále opět vyhráli výsledkem 2-1 proti Portugalsku, ale až po prodloužení a ve finále z Itálií vyhráli 2-1. Výsledek, který jim přinesl štěstí a odnesl si i mistrovství světa a teď i Euro z roku 2000. Sezóna 2000-2001, kde si Zidane připsal za 39 zápasů 6 gólů a 14 asistencí. Po sezóně a taky možná i rozhodování ze vzájemného zápasu. Se ho rozhodl koupit královský klub ze Španělska, z Madridu. Nebáli se za ní zaplatit velkých 70 milionů eur. Což v poměru na dnešní ceny bych se nebál říct, že to mohlo být klidně 120 milionů eur. Takže opravdu veliká částka. První sezóna v Realu Madrid. 49 zápasů, 12 gólů a 15 asistencí. Ligamistrů. Real Madrid a Ligamistrů jde prostě dohromady. A kdo jiný než Real Madrid by jí mohl vyhrát? Samozřejmě. S příchodem Zidana se to Real Madrid opět povedlo. Přešli přes silné týmy, jakým byly AC Milan, Barcelona, Bayern Mnichov a nebo FC Porto. Ve finále se potkali i s Leverkusenem, což byl asi jeden z těch nejslabších týmů a nakonec ho porazili. World Cup 2002, kde Francie spolu se Zidanem nepřicházeli v nejlepší formě. A to se prokázalo po tom, co vyhráli Euro, po tom, co vyhráli mistrovství světa, měli tam nějakých pět velice dobrých let, co, kde se Francii velice dařilo, tak tady nakonec ani nepostoupili ze skupiny. Sezóna 2002-2003, kde si Zidane připsal za 50 zápasů, 12 gólů a 19 asistencí. Další skvělá sezóna v jeho podání v Realu Madrid. Zápas Superpoháru poháru nakonec proti Feyenoordu samozřejmě museli vyhrát, což se jim povedlo. V lize mistrů se opět dostali daleko. Prošli si přes silné soupeře, jakým byl Borussia Dortmund, AC Milan, Manchester United, a nakonec je zastavil tým, kde Zidan předtím hrál. Juventus Turín, který je v semifinále nakonec porazil. Sezóna 2003-2004, kde Zinedine Zidane měl za 50 zápasů, 10 gólů a 14 asistencí. Liga mistrů čtvrtfinále proti Bayernu nakonec vyhráli, ale pak přišel zajímavý soupeř, od kterého se neočekávalo vůbec nic. Nad silným reálem Madrid Nakonec do, se mu podařilo vyhrát. Tím týmem byl AS Monaco Euro 2004. Ve skupině je potkali týmy jako Anglie, Chorvatsko a Švýcarsko, proti kterým se nakonec do čtvrtfinále dostali. Ale tam je potkal tým Řecka, taktéž nečekaný tým, který se v tomhle turnaj dostal velice daleko a podl, pokud já si to vzpomínám dobře, tak se nakonec i řekům podařilo tento turnaj vyhrát skvělou taktickou hrou a bráněním. Sezóna 2004-2005 kde za 40 zápasů si Zidane připsal 6 gólů a 8 asistencí Liga mistrů překvapivě už druhý rok po sobě nevycházela a prohráli opět v osmi finále s týmem, ve kterém Zidan nejprve hrál a minulý rok proti ním prohráli v semifinále, teďka proti ním prohráli v osmi finále a tím týmem byl Juventus Turín. Sezóna 2005-2006, 38 zápasů, 9 gólů a 12 asistencí. V lize mistrů už třetím rokem, beznadějní, beznadějní. V osmifinále nakonec prohráli s týmem, Arsenalu mistrovství světa 2006. Poslední Zinedinův turnaj. Zápasy proti Švýcarsku, Togu a nakonec Jižní Koreou zvládnuli a pokračovali dále v turnaji a šli do osmi finále. Španěli v osmi finále porazili výsledkem 1-3, Brazilce porazili výsledkem 1-0, Portugalce porazili výsledkem 1-0, finále mistrovství světa 2006. Zinedine Zidane se mohl rozloučit druhou trofejí z mistrovství světa, mohl se rozloučit opravdu nádherně, ale i tak příběh to byl opravdu skvělý nad Itálií nakonec prohráli po penaltách výsledkem 6-4. Ta kariéra by byla samozřejmě ještě hezčí, ale Francii dotáhnul opravdu velice daleko a myslím si, že Zinedin Zidan si zaslouží obrovský respekt za tu jeho kariéru. Je otázka, jak by se mu dařilo v dnešním fotbale, je otázka, ten start kariéry, když jsem se na to tady díval, tak nebyl úplně nejideálnější a Zinedina Zidana jsem neviděl tak často hrát, ani v podstatě jsem nemohl vidět. Je to už dlouho zpátky a já doufám, že se vám tohle video líbilo. Mějte se hezky a užívejte si den. Ciao!